Cestovní ruch. Máš dvakrát? Ne, to je něco jinýho. Školné 13 000 semestr, navazování kontaktů. 13 000 semestr. Možnost podnikání během studia, získání europasu v angličtině, výběr z 39 jazyků, ubytování a stravování zajištěno. Víš, že říkat ty čísla. Výběr z 39. A pak to řekla taky na 13 a řekla si 13 0. Nebo 13, to je úplně něco divnýho. Jak můžeš chtít na politologii, když nevíš, kde je Balkán? A nemůžeš říct, jo, číslo. Já jsem se tím dál tím To jsi ještě nebyla. Hele, hustý. Všechny jazyky, arabský, běloruský, bulharský, čínský, německý, finský, hebrejský, hinský, chorvatský, irský, estonský, japonský, jidiš, co to je? Korejský, korzický, litevský, maďarský, makedonský, malajský, mluví francouzsky. malština, mongolský, norský, nizozemský, perský, polský, portugalský, rumunský, řecký, slovinský, srbský, švédský, thajský, turecký. Tyto jazyky se nestudují na jiných školách v oboru cestovního ruchu. Korzický V neexistuje. celé budově Wi-Fi. No, tak to víš, to je přesně pro tebe. Ach jo.